vážně odmítám mučit takhle ducha. Indiána můžete mučit třeba 3 dny a stejně vám nic neřekne. Vždyť já jsem to zažil, já jsem byl unavený, mě bolely ruce a dozvěděl jsem se, co kulový. A někteří indiáni se vám u toho ještě i vysmívají. Přijene, ty na to všechno vůbec nic neřekneš. Víte, pane Rede, já nejsem žádný pistolník. Jsem jenom stopař. A navíc mě zajímá tanec. Jaký tanec, prosím? Balet, pánové! Můžu potvrdit, že tady Čejen je nesmírně talentovaný tanečník. Balet? Ty to mě nepřekvapuje! Říkal jsem vám, že je to teplouš! Normální zabijácký teplouš! Nerad to říkám, ale už mi s těma kecama o teplouší začínáš lézt na mě. Začínáš s tím být otravný. Ano, je to společensky nekorektní a navíc, prosím vás, pánové, balet je velmi mužná umělecká disciplína. Sakra! Co sem pletete nějaký balet? To vůbec nikoho nezajímá. Mě to naopak velmi zajímá. Pokračuj, Brisi. Jasně, jasně, to zajímavě. Ano, povídej, Brisi, já zatím přinesu gramofon. Já ti pomůžu. No to snad není pravda. Rud. Všichni se váží. Třeba princ v Labutím jezeře. To je velmi mužná postava. Jak to? Pánové, princ v Labutím jezeře měl hned 2 milenky. Nejdřív se do něj zamilovala princezna proměněná v Labu. Počkej, jak vlabuť? Tu krásnou princeznu unese svý čaroděj a sakra její vlabuť. Jen na několik hodin kouzlo pomíjí a je z ní zase člověk. A právě v noci potká mladého prince. Ten se do ní zamiluje. A ona pochopí, že pouze láska má do síly proměnit žen. A jak to dopadne? Princi slíbí, že si vezme, ale pak odejde s jinou. Takže je s ní pořád labuť. Umře. Kdyby tady Čejena by vyklopil, kde je zlato, tak posloucháte nějaký buzeranský pohádky. Já vám říkám, že Rudok tady s tím baleťákem jenom zkoušejí odvést pozornost. Hele, já nejsem žádný malý děcko, abych skočil na nějaký blbý pohádky. Já moc dobře vím, o co tady jde. Pohádky nám vykládáš ty. Tady nás všechny by zajímalo, kde je Levi s Franglerem s naším zlatem. A co o tom víš ty? Sedu na vás! Jdu domů! Ruth, jdeš se mnou. Hezi, ty se zase zblázní. Omyl, papče. Ty už nikam nebudeš. A jo, máš pravdu. Nikam nejdu. Ještě musím tady čejnout. Rozbít hubu! Tak to z nás překvapí. Co s ním uděláme?
Myslím, miláčku, že tady lehy se pověsíme. Pokud nám neřekne, kde je Wrangler, slaví jsem s naším zlatem. Měl bych ho trochu mučit? Ne! Pověste ho vejš, až se houpá. Pověste ho vejš, až má rost. Pověste ho vejš, až se houpá, že tu byl nezvaný host. Pověste ho vejš, až se houpá. Pověste ho vejš, až má rost. Pověste ho vejš, až se houpá, že tu byl nezvaný host. Pověste ho vejš, až se houpá. Pověste ho vejš, až má rost. Pověste ho vejš, až se houpá, že tu byl nezvaný host. Pověste ho vejš, až se houpá. Pověste ho vejš, až má rost. Pověste ho vejš, až se houpá, že tu byl nezvaný host. Pověste ho vejš, až se houpá. Pověste ho vejš. Kuchyně Wildcatovy matky 8.50, 24 hodiny 50 minut po přepadení. Vstáváš nějak pozdě, synku, ne? Včera byl prvnej den, mami. Mám ještě takový. To jsem ráda, že mami, já jsem zabil sám 4 chlapy, mami. Jenomže nevím, jestli je to ta nejlepší práce pro tebe. Jiní chlapy v tvým věku oddělají 2 lidi do roka, pohodlně z toho žijou. Ty zastřelíš 4 chlapy za den, pořád nemáš vlastní domek. A obléváš se taky jako vandrál. Kapre si nikdy nenajdeš pořádný děvče. Jestli pak ti za to Red alespoň pořádně zaplatil. No víš, mami, my vlastně ještě pořád nemáme to zlato z dostavníku, ze kterého mám dostat podíl. Odpoledne jsem si vzal do paráry tu starou posluhovačku, šerifa Winchestera. Myslel jsem si, že se třeba od ní něco dozvíme, a představ si, že ona mi tam uprostřed toho výslechu chcípla. Kluk, ty jsi zase mučil starou babku, tak si před tebou každý akorát odplyne. Ale vytáhl jsem z ní, že se šerif Winchester každý ráno předspává vajíčkama a že byl náhradný kamarád s Čejnem. Vidíš to, babče? Ten Rudolf mě vždycky připadal podezřelej. No a nakonec se mamí asi ukázalo, že nám to zlato vzal Hýs a jeho kámoši. Já jsem to čekal. Když jsem o tom mluvila s ženskýma na ulici, že zase ostrouháš. A ty myslíš, že Hýs, že by vám sebral to zlato? To se mi nezdá. On se přiznal? No, no, to ani ne. Víš, že jste ho hned oběsili. A proč vlastně? No, já vlastně ani nevím. Pořád opakoval, že je Čejn zabiják, že se bratříčkoval s šerifem. Jo, všem nadával do teploušů. A proto jste ho pověsili? No, no tak vyplynulo, mami. Prostě byla taková atmosféra. Čelá hudba. A čak víš? Synku! Čejen, kamarádě s šerifem, to vám přece řekla i ta stará babka. A Indiáni, co není přibitý, to seberou. A někoho popělat jim taky nedělá velký potíže. Když jsem ti to teď takhle všechno řekla, to mě taky pověsíš? Ne, pro boha to nemám jít, ne. Víš, co ho tak nehrni? Pověsit slušného kluka na dvě těžký posudost. Když budeš takhle zbrklej, tak si nikdy nenajdeš pořádný děvče. Jenomže, mami, tohle je western. Ve westernu má holku vždycky jenom hlavní hrdina. No právě. Kdo je tady hlavní hrdina?
Přemýšlej. No to vážně nevím, mami. Kdo zastřelil nejvíc chlapů? Já! No tak už vidíš, to jsi. Hlavní hrdina už skoro jsi. Teď ještě musíš najít to zlato. Kdo měl vlastně to zlato naposledy? Vrandler s Levisem, ale ti zmizeli někde u Grahamova ranče. S Grahamem už jste mluvili? Ani ne, mami, Graham je mrtvej. Zabil ho šejf Čeho u toho týdne. Takže to máte zase od Rudolfa, že? Já si spíraní, mami. Šel po vás šerif a kdo se s ním stýkal? Tak co s tím uděláš, hopu? Zase Čeho! Ale nespěchej s tím. Kam si myslíš? Že by Čejen to zlato schoval, kdyby ho měl. Na smetiště? Určitě nic nepokazíš, když se po smetišti trochu porozhlídneš a pár indiánů se taky trochu přeptáš. Mami, nemohla bys jít se mnou, mami. To je první rozumná věta, kterou dnes od tebe slyším. Akorát kousky ledu. A kořálky byly taky plný sudy.
Ne jako dnes. To mi povídej. A jak sudy? Dobrej sudy, že se v nich mohlo koupat medvěd. Ke dnešních sudech už nevykoupeš ani psa. Však ti dnešní medvědi taky nejsou větší než pes. Čejene! Jaké máš vlastně představy o své budoucnosti? Dnes jsem se chtěl stavit k Redovi a při té příležitosti pozdravit Ruth. A nemyslel jsem dnešek, myslel jsem budoucnost, víš, několik let dopředu. Mám pocit, že bych měl nakoupit pozemky. Aby se vrátila stáda bizonů a narodilo se bílé bizoní mládě. To by životu dalo smysl. Tohle chtějí lidé tvého kmene. Ti chtějí hlavně kořálku. Kožešiny. A taky si potrpí na cokoliv, co se alespoň trochu leskne. No protože nepostavit, co je to krása. Mimochodem, čejeme, všiml jsem si, že tady na smetišti přibylo nějak kořálky a kožešin. Je to jen pár dárečků. No, kdyby si těch dárečků všiml Red or Dead, mohlo by mu něco dojít. Co ti myslíš? No, myslím, že by mu mohlo dojít, kdo má vlastně jeho zlato. A nemusí se bát. Já nemám důvod mu nic říkat. Jestli si mu ale vyfoukl to zlato, záleží hodně na tom, jak s ním naložíš. Měl jsem sen, že vezmu to zlato a vyměním ho s náčelníkem bílých lidí za pastviny velké tak, že je ani oko orla nepřehlédne. Dneska si orla, klidně spleteš se slepicí. Zík, když letěl orel po obloze, tak jeho křídla zastínila slunce na několik hodin. A když machl křídly, tak se zvedl takový vychr, že to klidně odfouklo psa až za obzor. A dřív to bývaly panečku psy. S takovou hromadou zlata by se dalo dělat spoustu věcí. Co třeba? Za takové peníze by se dalo uspořádat představení londýnského královského baletu. No ale vypadá to, že se sem hrne Wildcat. Nebylo by dobrý, aby nás tu viděl s tupou ožralých indiánů v drahých kožešinách. Mladej nám koupí kožešiny a za pár hodin nám je zase seber. Však oni ty dnešní kožešiny taky za moc nesou. Moje řeč, dřív to byly kožešiny tak chlupatý, že se v jejich srsti klidně mohlo schovat potkání. A to dřív bývali panečku potkání. Poslouchejte, pachouci, my tady s mámou moc dobře víme, že schováváte zlato, který patří paní Redovi. Tady žádný zlato není. Mezuláne, máš nás tady s mámou za hlupáky? Okamžitě vyklopte, kde je to zlato. Nebo co? Nebo vás, tady můj chlapec bude mučit. Mě už nikdo nemučil, ani nepamatuju. Ale mučit ty parchanty, to nemá vůbec žádný smysl. To je strašná nasovina. A jak pak bys nás chtěl mučit? Přiváže vás k kůlu a bude vás pomalu skapovat. A jak pomalu? Pomalu jako se skála proměňuje v písek, který odvane večerní vánec? Sakra, málo, kolik času máme? Svazuje je aspoň pruhem. Bizoní kůže, když ty okamžitě neřekneš, kde je zlato, kůžeš ti uši tím nejkutělším nožem, který mám. Jak tupím? Tupějším než oblázek, který obdělala stoletá hrady. Slíku, vyřízni mu jazyk kleštěma. Safra, vyť ty kleště nejsou ani pořádně rezaví. A dřív bejvaly kleště tak rezaví, že než vytrhly jazyk, tak se dřív v hůbě rozpadly. Sakra, co se do toho pletete? Bude trhat jazyk vám nebo mně? No, no, no.
snad není možný. On u toho umřel. Dřív, když chlapovi trhal jazyk, tak si mohl smíchy potrát. Už jsem se tak asi zalknul smíchy. Dobře, můžeš mu obě uši. Dobře, mami. Kloboučku, hop. Koukej říct, kde je to zlato, nebo tě uřeš u něštěnost. Já tě vůbec neslyším, já nemám uši. Kde je to zlato, nebo tě uřeš u něštěnost? Kdy už mě konečně začneš mučit? Dřív dobývalo tak hrozný mučení, že i těm nejstatečnějším bojovníkům po týdnu začalo šedivět obočí. A dřív, když ti brali stál, tak to byla taková... Učit ty parchanty nemá žádný smysl, pro ně není žádná bolest dostupná. Taky můžeš oční víčka. Dobře, mami. Oční kvíček, to není žádný bučení. To si dřív dělali bojovníci sami, za dlouhých zimních večerů, aby nezešíleli nudou. A dřív to byla taková nuda, že... Dobře, jak by teda podle tebe mělo takový mučení vypadat. Tak nejdřív by si mi mohl strhnout nechty u nohou. Na tom maso postrženým nechtu by si mi mohl dát žhavý uhlíky. A ty nechty mi pomaloučku napíchat do očí. Opamatuj se! Mami, na tohle já vážně nemám žaludek. Nešaluj a okamžitě řekni, kde je to zlato. A když já vám to nemůžu říct, a proč bys nemohla? No, protože to nevím. Když on nám radej vůbec nic neřekne. Zisku, budeme to muset dostat z toho mladýho čejena. Dobře. Počkejte, přeci mě tady takhle nenecháte. Nemohli byste mi aspoň uříznout tu nos? Vždyť se nebudou děcka posmívat. Ahoj, králi. Smrt nelehkou váhu, protože musí příliš usilovat o život. Proto bere lid smrt nelehkou váhu. Proč mi to říkáš? Když se člověk rodí, je slabý a pevný. Když umírá, je pevný a silný. Proč mi to říkáš? Protože co je pevné a silný, směřuje ke smrti. Co je slabé a podajné, směřuje k životu. A ty seš tvrdý nepřebít do rakve. Ruth, kde se tu bereš? Přišla jsem tě k nám pozvat na další hodinu tance. To si cením, ale mám před sebou ještě dlouhou cestu. Chystáš se utéct se zlatem do Mexika? Jak víš, že mám to zlato? Mám pocit, že to tady došlo už úplně všem, kromě mého otce. Čejene, slyšel jsi už někdy o Evropě? Je to trochu dál než do Mexika, ale s tvým zlatem by se tam dalo žít mnohem pohodlněji. Já jsem nemyslel dlouhou cestu do Mexika. Ale... Ruth, zajímám tě já nebo to zlato? Kdyby mě zajímalo jenom to zlato, stačilo by se zmínit otci o tom, co vím. Ale když už se zeptal, zajímá mě obojí. Mám pro vás skvělé zprávy. Právě jsem telegrafoval s intendantem londýnského královského baletu, který je na návštěvě ve Washingtonu. Považte! Máme reálnou šanci, že by anglický královský balet byl ochoten přijmout naše pozvání. Co je to
za nesmysl. No, já vím, že to zní neuvěřitelně, bude to hodně drahé, ale mohlo by se to podařit. Takže čejeme. Čeká tě opravdu tvrdá příprava. Jako mecenáš představení vystoupíš v hlavní roli. Vy jste se opravdu museli úplně zbláznit. U toho opravdu nemusím být. Ale počkej, čistota klasického tanečního stylu všech solistů londýnského královského baletu je neuvěřitelná. Ale tady to stejně nikdo neocení. Co ale všem vyrazíte tady v tom Zapadátově, bude až neuvěřitelná výška biskupů všech jejich tanečníků. Srovnání s nimi v tomto ohledu jste se snad jen balet Petrohradský. Jsem si jistý, že by se jim čejen mohl vyrovnat. No, bude ho to stát ještě hodně potu. Proč ses vlastně nikdy neoženil? Pozoroval jsem tě minule, když jsme byli u dynamitové Sisy a ty ses k těm děvkám choval, ale vyloženě galantně. Sakra, jak to myslíš galantně? Jsou to děvky? Před Redovým domem 10.55. 26 hodin 55 minut po přepadení. Pravdě, Lízle, už ode dveří na tobě bylo vidět, že chceš píchat. Tak je to přece bordel. No jasně, tak se tváříš, že na ně kašleš, jdou s tebou třeba i zadarmo a potom jenom čekají, co jim hodíš. Když tě ale kouká z očí, ujedu první, která se namane a dobře zaplatí. No tak ti pořádně provětráš létovky. Sakra, jak se teda podle tebe mám tvářit? Chovám se normálně, slušně a přiměřeně situaci. Chováš se jako nadržený gentleman. Zmyšleně už ode dveří, jsem zvyklý za to platit. Ale, Eden, já když přijdu k dynamitové Sisy, tak si za svoje prachy normálně zapíchám. Ty jsi tam minule zbalil nebytou černošky, abys ušetřil pár dolarů. Já opravdu nevím, proč je